se se mnou vychcat do žlabu. Ztratíme tam spolu pojem o času, o času, o času. A já tě pak na odvadu ojedu. Odjedeme potom do hajzlu, a dáme si kebab k obědu, kvůli jahodám ho potom vyplivnu, a já radši zůstanu u brejdu, po který se ihned potom pobleju. Nasedneme pak do traktoru a naboráme s ním pak do stromu. Traktor následně pleskne do šrotu. A dobrodružství přestane na hajzlech v Amrestu. Kde oravci sedou do rohu. Svedu tvojí přítelkyni Uršulu, jejíž prdel macatou pak olížu. Můj děda Gřegoš neboštík zamává ze včelího. Mám já to ale velikou smůlu. Na chcaní do žlabu máme času fůru. A jestli ne, tak dostaneš kladívkem do análku.